Ahoj, vítám tě u Afilbox podcastu. Jmenuji se Jarda Janíček a spolu s Ondrou Martinkem budeme v tomto podcastu sdílet naše affiliate know-how. Jednotlivé epizody budou vždy zaměřené na jedno téma, které řeší buď affiliate inzerenti, manažeři a nebo affiliate partneři. Kromě nás dvou uslyšíš podcastu i zajímavé hosty, kteří jsou mistry ve svém oboru a mohou posunout tvé schopnosti na další úroveň. Pokud tě tento obsah zajímá, nezapomeň nás odebírat. Tlačítka k odběru spolu se všemi užitečnými odkazy najdeš vždy u každé epizody. Teď už ale jdeme na to. Vítám vás u našeho nového Afilbox podcastu. Tentokrát ho uvádím já a předně vlastně uvítám tady Jardu. Ahoj. A můžeme přejít k našemu hlavnímu tématu. Dneska si budeme spolu probírat, jestli je lepší kupovat už hotové weby nebo projekty, nebo se je stavět od nuly. A já rovnou začnu. Jardo, co si myslíš, že je lepší? Kupování webu nebo stavění od nuly? Já si myslím, že lepší je kupování webu. Tak, děkuju. Tím bychom měli vlastně dnešní podcast hotový. Já děkuju všem zúčastněným stranám za názory a uvidíme se příště. Naschle. Ahoj, dneska to bylo rychlý. Čau. Ne, teďka vážně. pojďme se podívat na to vlastně, jaký teda je kupování webu, jaký je stavění webu od nuly, jaký to má výhody a nevýhody a na konci si řekneme tedy, co my s Ondrou preferujeme nebo jak my se k tomu stavíme. Tak Ondro, kupování webu, jaký to má výhody? Za mě, když kupuju už hotový web nebo projekt, tak je pro mě výhoda, že nezačínám z nuly. To znamená, že už mám hotový pravděpodobně nějaký web nebo tu službu a nemusím si ji stavět sám, tím pádem už jako stavím na něčem už hotovém, takže to je pro mě první výhoda. A druhá je, že pro SEO a pro další nějakou, řekněme, autoritu je pro mě důležitý, že ta doména jako taková už má pravděpodobně nějakou historii letitou. To samý ten obsah, který je tam postavený, má nějakou jako letitou historii u vyhledávačů. A to mi přijde jako velmi zajímavý benefit jako do budoucna a hlavně to je i mnohdy věc, kvůli který se ta vlastně služba nebo v tomto případě spíš web kupuje. Jo, souhlasím. Dívám se taky vlastně na ten obsah. On page, off page SEO, že jo, vlastně když už kupuješ ten web, tak tam máš nějaký to vnitřní prolinkování nějakým způsobem vytvořený. Pokud to dělá někdo aspoň trochu rozumnej, tak to dává i nějaký smysl. A máš tam nějaký off-page SEO, že tam na to vedou už nějaké linky, nemusíš to úplně stavět úplně od nuly, že jo, takže vlastně kupuješ jako ten web už s nějakou, no vlastně jako s nějakým starter packem, dá se říct, že jo. Jo, přesně tak. No a jaký jsou nevýhody? Hele, já bych paradoxně ještě doplnil jednu výhodu, která mě napadla. Ano. Protože ji řeším vlastně dneska, kdy... A to je, kdy profláknu vlastně zrovna aktuálně dneska, kdy natáčíme podcast, tak kupuju web. Asi jedno z nejdražších, co jsem vykupoval. A strašně přijde jako další výhoda toho, že kupuju už hotový web, je pro mě to, že vzhledem tomu, že ten web už existuje, tak tím, že ho koupím, tak si sám sobě vlastně zmenším konkurenci. Protože kdybych ho nekoupil, stavil bych ho znova, tak vím, že tady je pořád ten člověk, který ho jsem v fotovkách viděl, který má ten web funkční, má tu historii, a může jít proti mě nečekaně, nebo ho může koupit můj další konkurent, ale vlastně, když ho koupím já, tak vím, že tohle vlastně nenastane, že já jsem si vzal tu výhodu na tom trhu. Takže vlastně pro mě to ještě zajímavé, že koupím v podstatě svoji konkurenci a tím pádem se mám o jednoho kompetitora méně, se kterým se budu mlátit. To je super, to je vlastně pravda. A když to takhle zmínil, tak mě napadla vlastně ještě jedna jako strašně důležitá výhoda, kterou tady v tom našem briefu nemáme zmíněnou. A to je to, že když už máš weby vlastně s podobné niky, tak když kupuješ vlastně web, který je jako v té nice taky, tak nejenom, že kupuješ ten obsah, což je super, a to off-page, on-page SEO, ale v podstatě si kupuješ další jako trafikový stream, nebo si kupuješ další vlastně možnost, jak rozšířit to své portfolio, jak zabrat větší pozici na trhu. A s tím se váže i to, že často třeba v těch Afil programech, ve kterých seš a máš tu niku, tak máš třeba lepší podmínky s těma Afil programama, nebo ti dávají třeba produkty na recenze, takže můžeš je rozjet na vlastně už jakoby dalším webu. Takže jsou tam ještě výhody toho, když vlastně skupuješ ty weby v nějaké konkrétní nice.
Souhlasím, tady jako zajímají multiple těch jednotlivých výhod, ale abychom nebyli tak sluníčkový, tak určitě máme nějaké nevýhody. Já bych jině začal. V podstatě princip toho, když kupujeme web, tak podíváme se na tom nějakém řešení, co stojí ten web nebo ta služba. A vlastně na rovinu to, že kupujeme nějakou službu nebo web, tak indikuje to, že pravděpodobně moc nefunguje většinou. Neboli původní majitel nebyl schopný s tím nic udělat. A může to být třeba tím, co tady máme zmíněné, neboli vybíral si špatné CMS řešení, nebo naopak ani to není žádné CMS typu WordPress, nebo nedej bože Drupal, či něco dalšího podobného, ale může to být třeba na míru stavěné, což mnohdy může být výhoda, ale pokud to není dokumentace, může to být řekněme nějaký starší, zastaralý jazyk, nebo pro vás jako vlastně neznámý, tak to bude taky poměrně velká nevýhoda. Takže vlastně ten bod je neznámé či špatné jako CMS řešení pro použití v daném webu nebo pro vás, že ho třeba neznáte. Přesně tak. Já jsem tady k tomu ještě bych dodal zrovna právě z praxe. Taky mám jednu zkušenost. Před 14 dnama jsem kupoval taky web. A taky nejdražší, to je paradoxně. Jo, jo, teďka to nějak frčí. No, no a ten web, co jsem kupoval, tak je postavený na nějakým českým řešení CMS-kovým. Je, neříkám, že je úplně jako špatný, ale rozhodně v tom neumím a rozhodně to nemá takový možnosti jako WordPress. Takže třeba jako to jsem bral jako nevýhodu, že vlastně já to budu muset úplně celý překopnout na WordPress. Takže v podstatě jako jsem sice koupil web, ale ta nevýhoda je ta, že vlastně stejně ten web budu muset postavit od doly víceméně, protože budu muset to CMS úplně zahodit a postavit si to celý na WordPressu. Ale tak zase je tam ten content, jsou tam další výhody, takže zase jako musí se to vždycky vyvážet nějakým způsobem. Souhlasím. Ono to s tím souvisí, když kupujeme web, tak mnohdy ho nedokážeme 100% vlastně zkontrolovat a spoustu věcí zjistíme až z toho provozu. Takže například, když kupujete web, tak mnohdy nedokážete zjistit nějakou jako specifickou blokaci na Google nebo u jiných vyhledávačů, popřípadě chyby v kódech jako takovém, nebo případně i viry, které můžou být poměrně dost skryté. Takže vlastně kupujete jakoby takového zajíčka v krabici a vlastně nevíte, co vás čeká, dokud se do toho opravdu nepodíváte. Byť samozřejmě v rámci toho nákupčího procesu může být nějaký brief nebo vhled do toho procesu, kódu, ale není to 100%, jak když to máte u sebe, u svého developera a vlastně díváte se na to naživo. Přesně tak, přesně tak. A další nevýhoda, co tady máme napsanou, tak je špatná struktura obsahu. A to znamená, že ten obsah je nějakým způsobem špatně postavený, špatně udělaný kategorie, špatně udělaný content huby. Na druhou stranu si říkám, že vlastně ta špatná struktura obsahu je teoreticky i výhoda, protože právě ta špatná struktura obsahu je možná ten důvod, že jim to nefrčí a pokud jako víš, co děláš, tak vlastně tou správnou strukturou toho obsahu a správným prolinkováním můžeš ten web dostat nahoru a to je vlastně to, proč se to dělá, že jo? Souhlasím, jenom řekl jsi to přesně správně, když víš, co děláš. Tady v podstatě bude to stát na tom, že opravdu víš, že ten stávající stav je špatně nebo že ten biznis neperformuje tak, jak má, kvůli třeba té struktuře obsahu. A tím pádem zase máš jako s tím ještě více práce a nějakou dobu to trvá, třeba ta reindexace nebo vlastně úprava toho webu, kontentu, kotev a podobně. Takže tady bude muset jako stát to na tom, na tvý zkušenosti to zhodnotit, jestli to je špatně ten jako proces toho webu ohledně toho obsahu, anebo je v tom jako více aspektů. Přesně tak. Vlastně jako další tady nevýhodu těch kupovaných webů neboli kupování už něčeho hotového může být to, že si dostatečně neuděláte rešerši v rámci třeba odkazového profilu. To znamená, že nenajdete v odkazovém profilu všechny odkazy a některé třeba ty, které jako se zdají jako kvalitní, tak nakonec zpětně zjistíte po x měsících, že můžou být nakupované z nějaké jako PBN nebo Private Backlink jako Network, v podstatě z nějaké sítě webů, neboli ten zdroj těchto odkazů může být dobrý, ale v rámci mezí může být také mnohdy v držení toho původního majitele, což se vám třeba původně ani jako nezdráho říct. Nebo nám to zapomněl a v momentě, kdy to koupíte, tak vlastně ty odkazy třeba zmizí. Znamená, že byste kupovali to domění nějaké jako situace a vlastně ta situace se za x měsíců změní, což nemusí být taky úplně pozitivní. Což jako se reálně děje, to ono opravdu vlastně jako, i myslím si, i na českém trhu, i na tom zahraničním se vlastně děje reálně to, že ten web má nějaký odkazový profil z toho PBNka, toho majitele,
A vlastně po té koupi se to, ty odkazy vlastně dá pryč a vy najednou máte web bez odkazů. Takže v případě, že budete kupovat web, důležitá věc, určitě si dělejte smlouvu a určitě v té smlouvě by mělo být zapsáno, že pokud jsou tam nějaké odkazy od původního majitele, tak ty odkazy tam zůstanou. To je poměrně jako zásadní věc. Dobrý postřeh, to bych možná dneska do té poslední revize smlouvy o nabití domény a autorských práv měl si doplnit. Byť je to trošku náročné na specifikování, ale myslím si představit, že by to šlo v nějaké míře jako definovat, pokud ty weby jsou v držení, nebo také ty odkazy jsou ovlivnitelé tím majitelem samozřejmě. Přesně tak. A vlastně to je vlastně i dobrý postřeh, že vždycky, když kupujete web a jedno, jestli ho kupujete za 20 tisíc, za 50 tisíc, za 100 tisíc nebo za milion, tak je dobrý mít nějakou smlouvu o tom nabití. Nestačí jenom, že si to přesunete vlastně na registrátoru, že ta doména je jakoby oficiálně vaše, ale je vždycky dobrý mít to napsaný vlastně ve smlouvě, že ten obsah přechází pod vás. To znamená, že on k němu už nemá ten původní majitel žádný, ne práva, ale jako je to prostě součástí toho webu, a že vlastně nebude nárokovat potom do budoucna třeba vaše zisky, až se z toho stane největší portál v republice. Ano, přesně tak. Tam jde vlastně o ty licence k těm médiím, k těm materiálům, těm textům, nebo jestli v podstatě on má vyloženě jako právo je užívat v jako nezměněné nebo neomezené podobě, takže je potřeba si to specifikovat té smlouvy, ale není to nic jako radikálně náročného, to vám připraví právník poměrně v pohodě. Myslím, že dokonce historicky jsem využíval služby nějaké, jako nějaké SaaS služby na generování těchto smluv. Možná Legito, abych se jako nepletl. To možná pak doplníme do vlastně přepisu nebo do článku s tímto podcastem, ale určitě bych se podíval na to, abyste tam měli toto pokryté, protože bez smlouvy jako v podstatě nemáte se čeho jakoby vy dopátrat nebo je vy dovolat, stejně jako protistrana. Ta smlouva není jako typicky jednostranná, vždycky má být na pro obě strany. Takže určitě bych doporučil mít pro sebe menší koupy webu nebo domény, pokud o to opravdu není váš kamarád ze školky a znáte ho celý život a bydlí ve vedlejší pochodě, tak určitě bych doporučil se podívat po nějakém jako vzoru nebo si nechat napsat vzor na rovinu. Napsal jsem, byl nám napsán jednou ten vzor a použil jsem už 20krát, 25krát, takže to se zaplatí vždycky. Přesně tak. Poslední bod, který tady máme k výhodám a nevýhodám, protože je těžko zařaditelný a to je cena kupování, vlastně cena koupeného webu, protože cena může být výhoda i nevýhodla. A strašně tady záleží na tom, vlastně kolik je tam toho obsahu, kolik je tam jak ten obsah je kvalitní a jaký je tam množství třeba backlinků. Protože vlastně ta cena může být pro vás výhodná i nevýhodná na základě toho, jestli zhodnotíte, jestli byste byli schopni třeba s vaším týmem ten obsah, to množství toho obsahu, množství těch backlinků udělat levněji nebo ne. Mm-hmm. Takže tady je to hodně, hodně specifický. Ondro, z tvý zkušenosti, je to většinou levnější kupovat web anebo dražší kupovat web vůči stavění od nuly? Já si myslím, že to je vždycky levnější, ať se to nemusí na první pohled zdát, protože spousta lidí při tvorbě vlastního webu vůbec nepočítá čas. A to je jako jedna z nejdražších komodit za mě na světě a pro mě každý v životě k tomu jako dojde. Abych teda nemudroval, tak já tomu dlouho nevím. Ale stejně ten čas se téměř nikdy jako nepočítá při té vlastní stavbě webu, on to zabere hromadu času, už jenom vybrat správný hosting, technologii, obsah, vůbec nahození, už jenom třeba triviálně WordPressu, je to dost času, byť to můžete mít na klik, ale pořád tyto časy vlastně by se měl zaplatit a proto je zajímavý v podstatě jako zvažovat variantu kupovat a za mě, abych to zkrátil, protože pak se o tom budeme bavit víc jako z našeho pohledu, z naší zkušenosti, za mě ta cena opravdu je jako zajímavá v poměru cena výkon, ale jaká je tvoje zkušenost? Myslím si, že je to vždy levnější, respektive o tom se budeme bavit za chviličku. Já vlastně kupuju weby v podstatě, dá se říct, za jakoukoliv cenu, když vidím, že jsem schopný ten web dostat do určitých čísel, že se mi to vlastně jako zaplatí třeba v rámci roku, v rámci dvou let. Takže jakoby ta cena je pro mě poměrně podřadná, ale právě spíš se dívám na různé věci na tom webu, které jsou pro mě zásadní, když to kupuju.
A těch věcí, co tady vlastně, na co já se dívám, tak s Ondrou jsme tady dohromady dali několik, na který byste se měli určitě dívat, když kupujete web a měli byste si to nějakým způsobem ověřit. Tak Ondro, když kupujeme web, na co se máme dívat? Máme tu množství obsahu, já bych k němu doplnil i typ nebo náročnost vytvoření takového obsahu, protože nemusíme vždycky psát jenom články nebo brát jenom články, ale mnohdy v těch článcích jsou vlastní grafiky, vlastní fotky, vlastní videa. Takže za mě ale primárně, abychom to jakoby dali do jednotlivých bodů, za mě množství obsahu. Takže v podstatě kolik například podstránek ten web má, nebo jak dlouhý článků ten web vlastně obsahuje. Je vlastně dobře, že říkáš i ta kvalita toho obsahu. To mě teďka napadá, že když budeš mít nějaký web, který je zaměřený třeba plácnu teďka na právní služby nebo nějaký informační web o právech nebo o prostě právní problematice a budeš mít web zaměřený na boty, tak ta kvalita toho obsahu, který je potřeba vytvořit a ta cena toho obsahu pro to vytvoření bude asi jako diametrálně jiná u toho právního webu než u toho vlastně botového. Takže vlastně i ta kvalita obsahu nebo ta nika, ve které se ten obsah pohybuje. Souhlasím, já doplním, že vlastně tady ještě bude hrát třeba i, když půjde o text nebo článek na pravopisný web, tak v něm nemůžou být pravopisní chybky. Říkám vlastní zkušenosti vzhledem tomu, že takový web mám. A rozhodně tam je velký jako důraz na tu korekturu a na kontroly těch textů. Takže jako dívat se i na množství jakoby třeba chyb v tom textu, protože v nějaké míře budou, pokud to opravdu někdo nekontroloval, ale je otázka, jestli potřebujete na tom svém webu mít. Určitě. Další bod, na který se s Ondrou díváme, tak jsou ranky. To znamená rank Ahrefsu, Majesticu, Alexy. Ty ranky, jako je dobrý se na ně podívat pro informaci, ale zas tolik jako směrodatných informací vám nedají. Pokud teda nemáte nastudovaný, co přesně ty ranky znamenají a co v sobě vlastně jako nesou, jakou tu informaci nesou. Takže na ty ranky je dobrý se podívat. Vlastně já se třeba na ty ranky dívám úplně na začátku, než vůbec začnu přemýšlet nad tím webem, abych zjistil, jako v jakých vlastně jako číslech vůči třeba mým webům se pohybuje. Abych věděl vlastně, jestli má vůbec cenu začít řešit tu koupi nebo ten deal. Souhlasím. Škoda, že už ta doba, kdy byl S-Rank a Google Rank, v podstatě Google Page Rank jako pryč. Pokud tyhle slova znáte, tak jste seniori jako my. Se staří, přesně. A přeju vám hodně štěstí a klidný odpočinek. Klidný stáří. Jasně, no. Tenkrát vlastně pro ty z vás, co jste mladší generace a nevíte, co to byl Google Rank a Seznam Rank, tak vlastně Google a Seznam měl nějaký rank, který nám říkal, jak moc je kvalitní ten web a jak moc se bude umisťovat potom následně v SERPu na určitý třeba klíčový slova. I Google, i Seznam, tuším, to už zapíchli ty ranky, protože lidi samozřejmě, co dělali, tak se snažili nějakým způsobem přijít na to, proč ty ranky se pohybujou a nějakým způsobem jako občůrat systém, dá se v uvozovkách říct. Což samozřejmě teďka jde taky, ale nejsou k tomu ty už Googleový nebo Seznamový ranky. Pravda. Tak já vlastně navážu další věci, na kterou se díváme při koupi webu, tak jsou určitě zpětné odkazy, neboli jejich kvalita, kvantita, poměr mezi množstvím odkazů jakoby směřovaných na web a vyložím unikátních domén, neboli díváme se na to, jestli na web odkazuje z 300 unikátních domén 300 odkazů, neboli z každé domény na vás odkazuje jeden, což je sice super, ale vlastně trošku nepřirozený a zase ten druhý extrém je, když ze 300 domén na vás odkazuje 333 tisíc odkazů, takže pravděpodobně tam budou nějaké, řekněme, patičkové odkazy nebo sidebarové odkazy, takové ty oldschoolové. Takže určitě potřeba se podívat i na tenhle poměr, případně hlavně i na ty domény, odkud je to. Jestli to jsou, řekněme, jakoby katalogy, nějaké spamové weby, právě nějaká jako síť webu původního majitele, nebo jsou to opravdu nějaké zajímavé tematické weby, ať už blogy, magazíny, něco dalšího. Přesně tak. A já jenom doplním, že ten poměr mezi množstvím odkazů a odkazových domén
četl jsem nějaký články ohledně toho na zahraničních webech a někdo uvádí, že nějaký jakoby v úvozovkách zdravě vypadající odkazový profil je řekněme 3:1. To znamená vlastně třikrát větší množství celkových odkazů, než je domén. Takže Ondra říkal třeba 300 domén, tak řekněme třeba 900 tisíc odkazů. Ale je to jakoby, je to jakoby zase spíš taková jako domněnka, jo? Jako tady ty věci v tom SEO, backlinkcích, tak to není exaktní věda, takže to je potřeba jako brát trošku s rezervou a spíš jako tak jako nad tím, to tak brát prostě a přemýšlet nad tím takhle. A myslel jsi ale určitě 300 domén a 900 odkazů, že jo? Jo, myslel, řekl jsem to naopak. Řekl jsi 300 domén a 900 tisíc, tak jsem si říkal, jestli to je ten správný poměr, ale... Ale já myslím, že nás snad posluchači chápou. Doufejme. Jinak ještě jsem chtěl říct tady k těm zpětným odkazům, taky důležitá věc, jak říkal právě Ondro, jestli tam dívat se vlastně, co ty odkazy jsou. Mm-hmm. A já jsem se zrovna dneska jsem se díval na jednu doménu, která se mně přišla zajímavá názvem, měla nějakou historii a měla tam nějakých kolem stovky domén, o jako odkazujících, tak jsem si říkal, tyjo, to je docela jako dobrý profil na, to, na ten obor, ve kterým jsem tu doménu hledal. Mm-hmm. A dal jsem si to do Ahrefsu a zjistil jsem, že těch 100 domén jsou takový ty infokatalogy, jak to, určitě to znáte v České republice, takový to info.brno, info.praha, info.pardubice a takhle. A těch 100 katalogů tam mělo jako odkaz, že jo? Což je samozřejmě ten nejvíc šitý odkazový profil, co můžete na internetu vůbec mít. Zdravím, když tak majitele těch katalogů. Chtěl jsem říct přesně to samý. Se neuráží, když teda měl by se urazit, ale bohužel. Jestli vám to vadí, tak nám napište komentáře jo, pod podcast, budeme moc rádi. Já navážu. Máme tu ještě množství indexovaných stránek, neboli tady vlastně to, v tom množství těch stránek nás zajímá, jestli na tom webu není nějaký ban, nebo jestli opravdu ten web je indexovaný z Google a Seznamu, což je důležité ohledně toho, jestli opravdu do budoucna bude performovat v SEO, v nějakém přirozeném vyhledávání. Takže je důležité, aby ty stránky, nebo ten počet stránek poměrně odpovídal v rámci mezí i počtu těch indexovaných. Přesně tak. A když už jsme u toho vlastně těch indexovaných stránek, důležitý je i to stáří domény, což je s tím docela i spojený. Jak Ondra několikrát říkal, zmiňovali jsme to v minulých podcastech, tak ty staré domény, ty, které jsou tady třeba od roku, já nevím, 2.5, 2.10, 2.13, whatever, jo, prostě ty starší domény 10 plus let, tak těch už víc nebude. Těch vlastně bude jenom nějaké množství, který se v těch letech vytvořilo a už jich víc nebude. Takže v případě, že se vám podaří pro ten web sehnat nějakou opravdu starou doménu, tak je to jako dost zajímavá koupě už z toho důvodu právě, že je to teoreticky jeden z těch signálů, co Google bere v potaz. Souhlasím, já vlastně to je jedna z prvních věcí, na kterou se dívám, kromě toho, aby ten web vypadal aspoň nějak srozumitelně a strukturovaně, ale za mě ta stáří domény, vůbec ta samotná doména je pro mě důležitá. A vím o třeba kupujících v rámci afláků, kteří vezmou paradoxně ten web jenom kvůli té doméně a všechno vlastně zahodí a postaví si to znovu, protože třeba nechtějí ani řešit problémy třeba s nějakým autorským jakoby problémem, který by mohl nastat v případě, že třeba původní majitel kradl texty nebo kradl obrázky. Takže vlastně vím, že afláci jsou někdy tak jako ostří, že v úzovkách koupí sice funkční web, ale vlastně si koupí jenom tu doménu a na tom si teprve postaví svůj kompletní web. Čistý podle jejich struktury na jejich CMSku, takže taky strategie. Přesně tak, taky jsem to už párkrát dělal. Hmm. Další vlastně věc, na kterou se díváme při té koupi, tak je to, co jsme vlastně zmiňovali v těch výhodách a nevýhodách, to znamená nějaký to CMSko, jestli je to na WordPressu, nebo je to na nějakým systému, kterýmu rozumíte, jestli je to responzivní, to znamená, jestli se to správně vykreslo na telefonu, jestli tam nejsou nějaký velký jako zásadní chyby webu, takže ideálně, když kupujete web, nechat si udělit přístup do Analyticsu, nechat si udělit přístup do konzole, do prostě veškerých těch analytických nástrojů a podívat se, co je tam za chyby, co je tam za problémy, co tam třeba ten Google řve, že je tam jako špatně.
A samozřejmě se díváme i na tu strukturu. Ta struktura se stejně bude měnit, ale je jako dobrý aspoň vidět, protože když máte nějaký ponětí o tom, jak ten web má být strukturovaný a pohybujete se na tom trhu nějakou dobu, tak dokážete podle té struktury i zhodnotit vlastně, jak ten člověk přemýšlí nad tím webem a dokážete tak nějak jako odhadnout, jak potom ten zbytek toho kontentu bude vytvořený. Protože pokud ten člověk bude mít jako docela dobře vypadající web, docela dobře zvládnutou strukturu, nějaký prolinkování, tak můžete předpokládat, že nějakým způsobem nad tím jako přemýšlel, když ten web stavil. Amen. Tak pravil Bůh. Tam nemám co dodat. Super, tak to jsem rád, že jsem to tak jako hezky obsal. Super. Dalším bodem, abychom se nezasekli, je vůbec samotná monetizace obsahu, neboli kolik web vydělává, pokud vůbec vydělává. Tady je zajímavá vlastně situace, můžete opravdu kupovat web, který nevydělává, naopak je ztrátový a přesně jak říkal Jarda, můžete to udělat z toho důvodu, že přesně víte, jak to otočit, ten koncept nebo ten typ obsahu, popřípadě využijete ten web pro jiný účel, než ten původní majitel vlastně udělal. Takže za mě tady je strašně klíčový, kolik vydělává a ještě doplním, to tady nemáme poznamenané, za jakých nákladů. Protože jakoby příjem je jeden úhel pohledu, ale je potřeba vidět, kolik stojí server, kolik stojí třeba prodlužování domén, které třeba nemusí být ani české, to znamená, že ani to nemusíte znát, nebo nevíte, kolik stojí 20-30 infodomén, nebo CI domén, nebo nějakých online domén, které jsou myslím, že drahý. Takže jakoby je důležitá i tak vlastně nákladová část, abyste si dokázali zjistit ten zisk, protože většinou hlavně z těchto čísel stejně vychází ta cena samotného prodejce, pokud to tady není z říše nějakých jeho vlhkých snů, což mnozí bývá. Takže vlastně na to se určitě musíte podívat, abyste dokázali sami zhodnotit vlastně tu cenu. Vlastně proč to kupujete, za kolik, jestli se vám to vyplatí, jaká je návratnost. Přesně tak. A jestli to nemá smysl postavit od nuly, ale to si pak projdeme potom. Ještě bych tady k tomu doplnil jednu věc vlastně ještě. Mě zajímá vždycky diverzifikace té monetizace toho obsahu. Pokud ten web se bude točit třeba kolem jediného affiliate programu nebo jediného vlastně zdroje toho trafiku, pak je to poměrně nebezpečná záležitost, protože pokud třeba ten affiliate program nemá konkurenci, tak jsem vlastně jako nahranej, že jo, nemám koho propagovat. Nebo naopak, pokud je to třeba nějaký zdroj trafiku, o kterým vím, že se neustále zdražuje a neustále přibývá konkurence, tak jestli vlastně ten web má vůbec nějaký smysl do budoucna, aby to tímto směrem šlo, takže ta diverzifikace těch zdrojů příjmu je taky důležitá. A samozřejmě jako čím více affiliate programů často bývá jakoby výhodnější pro ten web, protože z těch důvodů, co jsem říkal, vypadne jeden inzerent, můžete ho nahradit dalším nebo prostě ten obsah nějakým způsobem konsolidovat do jiného článku a tak dále. Souhlasím, tady je potřeba si to jako nepodcenit a dobře s tím pracovat a rozvážně. Můžeme ještě pokračovat na poslední dva body, co máme, neboli návštěvnost a trendy té návštěvnosti. Takže v podstatě je důležité si zhodnotit, jestli ten web má návštěvnost jenom z jednoho zdroje, třeba čistě SEO a ještě k tomu na 5 keywordech v ozovkách, anebo je schopen získávat návštěvnost například i už dříve třeba koupených PR článků nebo nějakých bannerových pozic nebo nějaké jiné situace, která dřív nastala. Takže opravdu zase stejně jako u té monetizace, tak u té návštěvnosti je potřeba řešit tu diverzifikaci. Co na to říkáš ty? Souhlasím, jo, určitě. Jaká návštěvnost tam je, odkud proudí a hlavně, jaký je tam teda ten její trend, jo. Protože uvedu příklad, který je teda hodně jako už ze snů, ale, nebo z nočních můr, ale řekněme, že budete chtít koupit třeba web, který se bude jmenovat Hry na PS4. No, tak jako sice třeba teďka to má obrovskou návštěvnost, protože prostě Hry na PS4 valí, ale za prostě půl roku tady máte jako už v prodejnách PS5, teďka momentálně vyprodaná, ale třeba za půl roku už bude v prodejnách a prostě historicky vám ten
trend půjde dolů, už jenom dolů půjde, protože už bude jenom menší zájem o hry na PS4. Nebo třeba kdybyste měli, já nevím, půjčovna VHS web, tak ten už asi nemá žádnou návštěvnost. Leda by to zase přišlo do módy. To budete klasičtí jako jezdci na mrtvém koni, protože s tím už nic neuděláte. A to hlavně souvisí s tou doménou, jak jsme řešili. Mm-hmm. Tak vlastně jak moc ta doména je jako univerzální vůči nějaké změně trendu. To je v podstatě souvisí s tím, že když kupujete web, tak už je to vlastně rozhodnuto za vás. Mm-hmm. Protože vy jste nebyli při výběru té domény. To znamená, že pravděpodobně to může být třeba keyword, pomlčka keyword, nebo nějaká varianta, nebo přídavné jméno s tím keywordem. Mm-hmm. Ale nebude to něco brandovatelného, které je vlastně neutrální a tím pádem vlastně univerzální na to využití. Právě kdyby chcípli VHSky, co se stalo, tak můžete přijít třeba na Blu-ray nebo na něco dalšího, co bude po téhle technologii, ale s tou doménou už těžko něco uděláte. Přesně tak. Proto je dobrý zvolit třeba nějakou univerzální doménu, jako třeba Netflix, řekněme. No a ohledně té návštěvnosti jeho trendu, tak tím vlastně souvisí ta historie té domény, respektive obsah, který na té doméně historicky byl. Mm-hmm. To, že teďka na té vlastně doméně je nějaký obsah, který se vám třeba líbí, tak neznamená, že tam dříve nebyl nějaký obsah, který třeba nebyl úplně jako kvalitně udělaný, nebo jo, nebyl nějakým způsobem třeba v šedé zóně, v černé zóně. Je prostě dobrý ten web si dát do archiv.org, tam si ho projet, podívat se na jednotlivé roky, jak tam jsou zachycené vlastně ty stránky. A ten důvod je taky důležitý, nebo hlavně proto, že co afiláci dříve dělali někteří, tak vzali jakoukoliv droplou doménu, třeba, nevím, růžovéboty.cz, a ačkoliv třeba ta doména měla nějakou návštěvnost, měla tam dříve nějaký dobrý obsah, tak tam prostě šoupnou HTML-kovou šablonu na nějakou půjčku. A v podstatě jako sosají tu návštěvnost, která tam přichází na nějaké půjčky a snaží se jakoby monetizovat ty půjčky. Což samozřejmě potom pro ten Google prostě je jako velká červená vlajka, jakože takhle teda ne. A potom, když se tam postaví nějaký normálnější obsah, tak jako podle mě ten škraloup tam pořád jako historicky je. Rozhodně, jako na rovinu archiv.org je pro mě svatý grál a vždycky, když vlastně tam kontroluji weby, tak se stalo třeba v 90% případů u těch domén, že historicky tam nebylo něco úplně jako košer a vlastně, když na tím přemýšlím, možná bych měl část těch ušetřených peněz archiv.org poslat, protože tam vlastně ten web je neziskový, znamená, že dá se tam dát nějaký donate a vlastně bych mu určitě ty peníze měl dát, protože mi ušetřil dost peněz za ty roky. Takže já určitě podpořte. Já jsem archivu už dříve platil nějakou částku. Rozhodně ne tolik, kolik těch informací mi dodali, ale určitě jako podpořte to, protože toto je prostě to je něco tak dobrýho, co vám řekne o tom webu tak strašně moc, že to prostě nedá se ani na to dát snad cenovka. To je, jak kdybyste si vzali DNA test u člověka. No, a když teda přemýšlím na tou koupí webu, tak na co se, Ondro, ty díváš? Jakoby, co tam je ta vidina za tím, když kupuješ ten web? Co s tím webem jako plánuješ, nebo co si o tom myslíš? V podstatě, když kupuju nový web, nebo kupuju web už jako fungující, tak je pro mě zajímavý, že dokážu udělat ten spin-off, neboli že vezmu to jeho funkční nebo polofunkční řešení a můžu poměrně s malým úsilím ho otočit do něčeho, co může vydávat víc peněz než je teďka. A tam jde o to, že on původně tu cestu nebo tu metodu nevidí, nezná je, proto to prodává, třeba i pod cenou pro mě, ale já vím, že to můžu udělat. Takže to vlastně je poměrně jako jednoduchý přepočet cena poměr výkon. Souhlasím. To stejný platí třeba, pokud se vyznáte v AdSense, nebo se trošku vyznáte jakoby v Afilu, víte, jak to funguje, tak prostě vzít ten obsah, co třeba na tom webu už je, a jenom tam přidat třeba tlačítko, nebo tam přidat tu plochu. To jsou takové ty drobné věci, které vám třeba můžou instantně začít vydělávat peníze, pokud ten web nějakou návštěvnost má. No a vlastně ta druhá věc, na co se díváme, tak pokud vidíme, že ten obsah, který na webu je třeba neaktuální a je třeba méně obsáhlý,
tak je to vlastně i dobrý znamení, protože vidím, že ten obsah se, ačkoliv je třeba krátkej, pár stovek slov, a vidím, že se v SERPu umisťuje na to klíčové slovo na zajímavou pozici, tak vím, že když ten obsah rozšířím, prolinkuju, dám tam nějaké obrázky, trošku si s tím pohraju, tak vím, že ho můžu dostat na nějakou vyšší pozici a na ty vyšší pozici se už ty prokliky třeba zvednou o stovky. A vlastně nemusím na to čekat dlouhou dobu, jak je tomu třeba u toho úplně nového webu, ale dostanu se do toho SERPu velmi rychle, díky té historii právě. Rozhodně. A jak tomu doplním, což s tím velmi úzce souvisí, já vlastně tohle zlepšení i v mém případě za málo vlastně peněz hodně muziky a stejně tak jakoby neaktuální obsah versus aktuální a obsáhlý, tak v podstatě, když vlastně přemýšlím nad koupí webu, tak pro mě zajímavý, že já mám vlastně tým lidí a finance, abych to nakoupil. Abych to nakopnul po koupi, protože evidentně ten původní člověk, majitel to neměl, ať už to měl jako svoje hobby, nebo právě taky vlastně jako šanci na výdělek, pasivní třeba, když už jsme v té říši snů. A rozhodně to je zajímavý, protože vlastně už oba, nebo spoustu afláků má svůj proces, má své procesy, vlastně v úzovkách týmy lidí, copywritery, developery, externisty, grafiky a podobně a jsme schopni vlastně ty weby otočit mnohem rychleji než ten původní majitel. Přesně tak. Celý se to dá vlastně zaobalit do jednoduchého slova, který je strašně důležitý a to jsou procesy. Pokud dokážete ten web vlastně zprocesovat, vzít ho a rozdělit vlastně jako tu práci, jakože ty udělej analýzu klíčových slov, z toho vypadne struktura webu. Ty udělej vlastně ty H1, H2 v těch článcích, ty to tady uděláš, ty napíšeš ten obsah, ty ho tam vkládáš, tady jsou přístupy do fotobanky, tady jsou přístupy na YouTube, tady je toto. A vlastně celý se to, ten kolo se dá dohromady a je to ta obrovská výhoda, kterou my, ti větší afiláci, nebo nepatříme do těch úplně největších afiláků, ale ti třeba středně velcí afiláci, jako já s Ondrou, tak už mají aspoň jako nějaký basic procesy, kterýma právě to můžou ten web novej zprocesovat, zařadit ho do toho celého systému a i hned z něho těžit. Přesně tak, já jenom doplním, já vlastně mám vždycky nějaký checklist, co mám zkontrolovat po koupi webu, určitě bych ho možná mohl i někdy vyhrabat, protože ho vždycky jako, co mám tomu, že dneska kupuju web, tak pravděpodobně ho použiju. A případně ho tam můžu doplnit, na co se dívám, případně co reviduju po té koupě, případně co měním, protože já už mám vlastně zažitý proces nebo nějaké, jako, nějaký flow, co s tím webem dělám. Takže to pak případně můžem doplnit. Jo, to je super a budu rád, že mi ho taky pošleš. A ještě bych vlastně jako doplnil jednu věc, že k tomu procesu vlastně, my to taky máme, akorát jsme to tady tolik nezmínili, že k tomu procesu patří i nějaký set vlastně našich šablon, našeho CSSka a našich pluginů, který třeba máme koupený v pro verzi, aby měli ty výhody, kterými o nich očekáváme. A vlastně zase máme úsporu z rozsahu na ty pluginy, protože vlastně je využijeme na víc webů za třeba jeden subscription. Přesně tak. Každý má vlastně svoji už jako databázy nebo zásobárnu těch jakoby už hotových věcí. Nebo si platíme právě subscriptiony na nějaké členství, membershipy. To, jako, to hodně ušetří v tom objemu, v jakém jako pracujeme. Přesně tak. To by se možná mohli i na to udělat podcast na vlastně jakoby co všechno, my jsme už dělali na pluginy, ale možná bychom mohli udělat jako obecně jako šablony a třeba dobrý jako šablony a dobrý developery, který ty šablony vytvářejí. Víte co, naši posluchači, pokud máte zájem o takovýhle content, tak nám klidně napište do komentáře. Super. No, každopádně, aby jsme neodešli úplně od toho tématu, pojďme se podívat na stavění webu od nuly. Ondro, jaký má stavění webu od nuly pro tebe výhody? V podstatě už vzhledem k tomu, že si ho stavím od nuly, tak pro mě je zajímavý, že vlastně všechno ovlivňuji já, to znamená, že já si vyberu samotnou strukturu webu, to znamená, že já si postavím podle toho, jak já potřebuju, jestli to je opravdu košatý web, v podstatě obsahují nebo nějaká silostruktura, po případě nějaký mix variant, který mám oskoušený. Takže za mě vlastně je strašně zajímavý právě ta stavba od nuly, protože vyberu si všechno. To znamená, že například vyberu si technické řešení, CMS. V mém případě to bude pravděpodobně WordPress, pokud to není opravdu specifická jako nějaká služba. A co vlastně bez doplnění, Jardo?
Jo, vlastně tohle, s tímhle souhlasím. Ještě je taky důležitý u toho stavění webu, že si vybírám i ten název domény, jak vlastně ty jsi říkal u toho kupování toho webu, když budete mít nějakou tu doménu VHSky zdarma, no to, vlastně to by bylo docela dobrý, VHSky za peníze.cz třeba, no, to jsou názvy. No a tak když budete mít prostě nějakou doménu, s kterou se už jako nehnete, tak je to samozřejmě problém, ale když stavíte web od nuly, tak si tu doménu můžete vybrat a můžete myslet na to, kam ten web chcete do budoucna vůbec posunout a můžete tomu uspůsobit ten název té domény a vzít to úplně brandově, že ten vlastně ten web, když ho budete třeba stavět na boty, tak se nemusí jmenovat právě jako růžové boty na podpadku.cz, ale může se jmenovat třeba Glamy nebo Bonami nebo třeba nebo Fabi. Něco, co ještě není obsazené, jako nebo tyto něco, dva názvy. Přesně tak. Jo, prostě případ, něco, co jako nic neznamená a brandově to může znamenat naprosto cokoliv. Tady ještě je zajímavý, když už stavíte web od nuly, tak pravděpodobně můžete mít třeba v úvahu nějakou expanzi. A právě když si vybíráte tu doménu a vybíráte nějakou brandovatelnou, tak je super v začátku si podívat i do zahraničí. Klidně aspoň tu hloupou komovou doménu mít, protože může se stát cokoliv. Z toho webu může být obrovský jako trhák a pravděpodobně, pokud už bude známější, tak na rovinu vždycky vám tu komovou nebo jakoukoliv jinou někdo vyfoukne. Takže pokud jste na začátku, tak za mě těch, teď se přiznám, vlastně nevím, kolik je komová doména, možná 200 pare třeba. 200 pare, 300, no, tak nějak. No, tak případně 300 korun, tak rozhodně si myslím, že se to nestratí vlastně v té investici. Takže za mě kupovat vždycky českou a jako komovou. Když chcete být jako srandisti, tak možná i nějakou EU, kterou jsem v životě nepoužil. Mm-hmm. Dlouho. Takže jako za mě určitě českou a komovou a tam se vlastně i nabízí, aby to bylo opravdu nějaké jako univerzální slovo, které je přenositelné do zahraničí. To znamená, že to nemusí být nějaký český výraz, takže keyword v doméně, takže na to se už moc nehraje, ale něco opravdu brandovatelného, nějaký novotvar, co si vymyslíte. Souhlasím, a to je vlastně dobrý point. Když budete chtít třeba ten web rovnou stavět pro zahraniční trh, nebo respektive jako mezinárodní trh, tak vlastně vy v podstatě 95% třeba nemáte jinou možnost, než ho stavět od nuly, protože vy musíte rozhodnout na začátku, jakou strukturu ten web bude mít. To znamená, jestli bude na subdoménách ty jednotlivé země, nebo jestli budou ve složkách, nebo jestli budete stavět pro každou zemi samostatnou vlastně hlavní doménu. A tohle je potřeba řešit přímo na začátku a když už máte rozjetý web na nějaký určitý doméně, tak tady tu strukturu řešit už na tom existujícím webu je většinou docela pain a vlastně jako není to úplně jednoduchý, není to úplně hezký po tom, co se s tím stane a může vám to hlavně taky jako srazit vlastně tu vyhledávanost nebo ty pozice v tom SERPu. Souhlasím. V podstatě já si myslím, že všechny ty naše body, co jsme zmínili u toho stavění webu od nuly, tak můžeme vlastně skoro združit do něčeho, že máte plnou kontrolu co s tím, co uděláte, s tím webem, s tím, jak vlastně stojí. Uh-huh. A co myslíš, že ještě můžeš ještě ovlivnit u té stavby? Já bych řekl, že ještě vlastně se dá ovlivnit to, z jakých webů získám ty backlinky na ten web. Protože vlastně historicky nevím, co ty weby jsou, co na ně linkujou, proč, jaký tam byl deal. Ale když začínám vlastně ten web od nuly, tak vím přesně, jaký backlinky si tam stavím a vím, třeba i mám nějakou tu strategii, která mi funguje na jiných webech a můžu aplikovat na ten nový web a mám nad tím kontrolu. Pravda. Takže vlastně právě začínáme od nuly, tam si uděláte cokoliv podle vás, ale zase vlastně stojíte na tom, že to stojí na vašich zkušenostech. To znamená, že pokud nejsou dostačující, tak na tom se zastavíte a pravděpodobně někdo zkušenější váš web koupí. Třeba my. Přesně tak, takže v případě, že chcete stavit web od nuly, tak ho prosím stavte a my ho rádi potom koupíme. Díky moc. Dobře, pojďme se podívat na nějaké nevýhody stavění webu od nuly. Co Ondro považuje za nevýhody? V podstatě s tím, že začínáme z nuly, jak jsme už řekli xkrát, tak máte velmi, velmi, ale velmi dlouhý začátek, protože mnohdy většina afiláků začíná se SEO trafikem. Protože už všichni umíme a v úzovkách je zdarma, což je samozřejmě nesmysl. Je to mnohdy nejdražší za mě kanál, který existuje, ale prostě už ho umíme. Takže za mě ta nevýhoda, že to trvá déle, než se web dostane do nějakých za prvý zajímavých čísel a za druhý ještě jakoby zelených, těch ziskových čísel. Takže to nebude to hnedka.
Jo, souhlasím. Jsem chtěl říct, že fráze od nuly je nový, naše nový v úvozovkách. Jo, konečně. Tak, další nevýhoda, když stavíme web od nuly. Dokud ten web nepostavím a třeba stavím web v nějaký nice, která nemá konkurenci, tak vlastně já ani nevím, jestli to vůbec bude vydělávat, dokud ten web nepostavím. Takže vlastně investuju tak trošku naslepo, protože když kupujete web, který už funguje, tak se podíváte, jestli to něco vydělává a dokážete jako říct, hele, OK, když do toho narvu tady tyto peníze, předěláme ten obsah takhle, předpokládám, že mi to může vydělávat takovýhle a takovýhle peníze. A když stavíte úplně nový web, na třeba úplně nový nice, tak vlastně jako dokud to nepostavíte, dokud se ne, ani jako... A i když ho postavíte, tak vlastně ani pořád to nevíte, dokud se nedostanete opravdu na ty klíčové slova, na kterých chcete, do těch vysokých pozic na tom SERPu, tak vlastně vůbec nevíte, jestli to bude vydělávat zajímavý čísla. Přesně tak, takže prostě budete čekat a doufat, že jste to trefili, nebo to urvete, no, časem. Taky možnost. No. A vlastně poslední nevýhoda, to jsme už s Ondrou říkali, a vlastně ta cena často... Skoro snad vždycky je dražší, než kdybyste ten web koupili. Samozřejmě jsou tady nějaké výjimky, když třeba kupujete web na webtrhu, tak někdy nějaký web, který včera někdo večer vytvořil, tak už se prodává za 50 tisíc, ale když jako pomineme tady tyto nabídky, tak je to obvykle vlastně dražší cena, než ta koupě toho webu. Přesně tak. Tam nemám asi na rovinu moc co dodat. Je to jako náročná disciplína, na který jsme ale začínali taky. Přesně tak. No, a kdy přemýšlíme nad stavbou webu od nuly? No, tak kdy, Ondro? Na rovinu vlastně, když v té nice chci stejně působit, ale žádný web není ke koupi, neboli oslovím tu konkurenci, nebo tu případnou vlastně budoucí konkurenci, ptám se, jestli to nechtějí prodat. Mm-hmm. Tak v podstatě, když mi řeknou, že ne, pošlou mě někam, tak prostě postavím vlastní web, protože nemůžu začít už něčím funkčním. Takže bohužel musím jít s tou jako náročnější delší cestou. Mm-hmm, souhlasím. A teďka, to je taková dobrá věc, mě teďka vlastně napadla. Já jsem nedávno kupoval web. A původně jsem chtěl kupovat jako zajímavější, lépe postavený, s nějakou návštěvností. Mm-hmm. A vlastně nabídl jsem tomu pánovi nebo klukovi, nevím, kolik mu je, tak jsem mu nabídl vlastně nějakou cenu a paradoxně on na to zareagoval tak, že řekl, že ta cena vůbec neodpovídá výdělku a napsal mi tam, kolik mu ten web vydělává. Takže já jsem vlastně hnedka, ještě předtím, než jsem koupil jiný web z té oblasti, tak jsem hnedka od největší konkurence viděl, s jakou návštěvností, kolik to vydělává. Což je vlastně jako super indikátor toho, jestli se vůbec vyplatí v té nice stavět ten web. Takže když jakoby chcete ten web stavět nebo koupit, tak vždycky je dobrý kontaktovat ty konkurenty a zeptat se jich, jako jestli to neprodají, za jakou cenu a zkusit z nich třeba dostat nějaké informace. To je úžasný, na rovinu. Já jsem se celou dobu dusil smíchy. To je skvělý. To je skvělá gerilová rešerže konkurence, jestli ten obor má smysl. To mě nenapadlo. Jo, je to super. Jako samozřejmě nikdo nebude tak sdílný, já třeba vám napíšu jenom ne, ale sem tam se najdou právě takový jako lidi, kteří jsou sdílnější, což je super. Jako jo, a je to, já myslím, že je to dobrý. Je to super pro tebe. Jasně, je to super pro mě. Ano. Doufám, že teďka ten majitel nebude poslouchat. Určitě ne. Tak a za mě v podstatě další důvod, proč bych stavil web od nuly, tak je to v podstatě ta situace, že chci být všechno pod kontrolou. Tím pádem nechci, aby mě vlastně někdo dohnal historicky kvůli tomu, že jsem koupil web s nějakou historií textů, s nějakými obrázky, video někoho cizího. To znamená, že chci mít nějakou jako plnou kontrolu a tady je vlastně plnou možnost mít autoritu. Protože ta autorita v každém oboru musí mít nějakou jako, nějaký čistý štít, řekněme. Mm-hmm. A nemůže stát na kradných textech, protože budou duplicitní, nebo na nějakých kradných obrázcích, což nás dožene na nějakých poplatcích nebo soudních popotahováních. Mm-hmm. Takže za mě, pokud chcete mít jako kontrolu nad právě doménou, nad tou budoucností, nad historií, tak od nuly. Tam vlastně jako jiná možnost asi nebude. Jo, naprostý souhlas.
A je to vlastně to, co jsme už říkali i předtím, že když tam potom ten zákazník přijde na ten web třeba a řekne si, aha, počkej, ale na tomhle webu před ještě 2 rokama bylo porno, tak co to tady dělá teďka najednou růžový boty s podpatkama? Tak, tak pokud to není tematický. Pokud to není, ano, pokud to není tematický, tak to samozřejmě jakoby dává nějaký špatný historický data tomu návštěvníkovi. Jako nemusí se to stávat třeba tak často, ale opravdu, když chcete stavit tu autoritu, měl by tam být třeba i ten brandový název. Takže jako se tomu stavění od nuly nevyhnete. No a asi vám je jasný, vzhledem k tomu, jak jsme o tom mluvili a vzhledem k tomu, že Ondra dneska koupil web a já jsem ho koupil nějaký nový web před 14 dnama, tak co jako asi preferujeme? Takže Ondro, ještě to řekni nahlas, co preferuješ? Preferuješ spíš kupování webu nebo stavění webu od nuly? Samozřejmě stavění webu od konkurence. To je dobrý ne, ale na rovinu se radši nechám konkurenci postavit web a pak ji koupím, protože ten čas je jako strašně drahej a stavět od nuly v mých jako zkušenostech nebo v mých strategiích, které jsou mnohdy na jako mixu SEA, PPC, mailingu a hlavně i nějakých synergií s ostatními weby, tak za mě vždycky vyplatí koupit jako hotový web, byť může být třeba i nový v ozovkách. Už jako jenom čistý nový web s tím v té nice, která je zajímavá, přestože to nemá nějakou zářnou historii, je mnohdy zajímavější, než bych ho já sám stavil, protože ten člověk může mít už nějaký jiný vhled do toho oboru, pravděpodobně ten web stavil s nějakou už vizí a už si udělal svoji rešerši, proč to stavět. Takže už pro mě i jakoby, řekněme, čistý web je mnohem lepší než žádný web, který by se stavil sám. Co ty? Souhlasím. Já to mám úplně stejně. Já taky preferuji kupování webu. Už jen kvůli tomu, že se mi nechce většinou jako řešit vůbec ty začáteční porodní bolesti a mám rád, když už jako k něčemu přijdu, co už jenom jako třeba lehce upravím nebo i více upravím, ale jako už vlastně mám na čem stavět. To určitě preferuji. A je tady ještě vlastně jedna varianta, kterou jsme úplně nezmínili a je to vlastně v uvozovkách zasadit si semínka, co jsme vlastně zmiňovali v minulých podcastech asi 2x. Aha. A je to vlastně ta varianta, že si sednout třeba nějaký týden nad tím SERPem a najít si opravdu ty niky, který mě třeba zajímají a do budoucna bych chtěl třeba je nějakým způsobem obsáhnout a opravdu vysolit třeba 5-10 webů na tyhle niky, koupit tam pár článků z copywritingu nebo od někud jinou, odkud chcete, nebo si nechat vlastníma kopíkama napsat a nechat vlastně ten web nějakou dobu indexovat. A potom, až budu mít čas, až budu mít víc lidí, až budu prostě cokoliv, tak potom se k tomu webu vrátit a stavět už na něčem. A to je vlastně taková ideální kombinace toho stavění webu od nuly a kupování webu, protože vy vlastně se v uvozovkách koupíte do webu, který jste ale postavili od nuly, takže víte, jak je postavený a máte ty výhody. Jo, jako to je jako taková investice do budoucna, kdy vlastně sázíte na to, že ten web v podstatě časem bude mít větší hodnotu a už bude zaindexovaný. Myslím, že se to zmiňovalo právě v minulých podcastech. Jo. Dělám to taky. Dává to smysl, jim samozřejmě to je jako taková jako hobby nebo vedlejší jako linie, která, na který pravděpodobně nepostavíte to impérium teďka hnedka. Ale rozhodně za mě to je lepší, než v úzovkách nedělat nic s tou doménou. Právě jakoby to, že teďka na trhu je zajímavá doména nebo web, neznamená, že nemá smysl kupovat, protože když se k němu vrátíte za rok, ale bude pořád váš, tak můžete na tom něco získat. Teda pokud se nestane to, že máte hodně domén, jich mám na rovinu asi 140 a občas se stane, že vidím třeba na aukci nebo na smazané domény CZ, zdravím Vladase, tak vidím v podstatě nějakou pěknou doménu, říkám si, tyjo, to je fakt pěkná, taková pěkná historie. Tak se podívám na archiv.org, podívám se do NICu a říkám si, Safra, ten člověk má stejný jméno a nečekaně jsem to já, jako. Takže mnohdy se stane, že máte těch webů tolik, že zapomenete, že máte třeba expirujou, anebo v podstatě už jako jsou před expirací, třeba už jsou v té jako chráněné zóně, že jsou vypnutý a dostanete se k ním v rámci nějaké jako své jako běžné rešerže, co se děje na trhu, nebo co zrovna je zajímavého jako před expirací, nebo právě po expiraci. Takže může se občas jako zvrhnout do toho, že skoro chcete koupit sami sebe. Přesně tak, přesně tak. A mimochodem chtěl bych tady upozornit,
upozornit všichni z vás, co jste třeba Hufflu noví a třeba teprve teďka řešíte první weby, že opravdu si dávejte pozor na kupování expirovaných domén, protože je to strašně návykový. A často se stane, že budete kupovat i domény, které nikdy nevyužijete a utratí na tom spoustu peněz. Já třeba to mám úplně stejně, jak někteří lidi to mají třeba s botama, s kabelkama nebo s autama, nebo já nevím. Já prostě nemůžu přestat nakupovat domény, protože si vždycky představím, jaký projekt by na tom byl a už začnu přemýšlet a už začnu. Jo, ale koupím tu doménu stejně. Samozřejmě mám asi 50 domén, na kterých jsem v životě nic nepostavil, a leží mi jako ladem. Ale prostě tak to je, no, a je to strašná závislost. Takže pozor na to. Já v podstatě na smazaných doménách, což je jako sázku na registraci už vlastně smazaných jako domén, ale jakoby jsou po expiraci, tak za první jsem si koupil roční členství, protože to je super, že se mi to zaplatí, ale hlavně tam je vtipný, už jsem tam koupil asi 40 domén skrz to a jsou jako super, jsou naprosto nepochopitelný a v podstatě jako minuli třeba klasickou aukci, kde jsem dřív kupoval domény a tam je mnohem větší jako boj, protože ty domény se jakoby jako trošku jako zviditelňují tou aukcí, nebo má jako někdo zájem. Ale tohle je jako hodně drahá sranda. Vozovka, když se to nasčítá, byť ta doména stojí 150 korun nebo kolik to stojí u Subergu, netuším vlastně. Já tam kredity vždycky si nabiju, to je taková ta věc, co nebolí, já tam nabiju kredit a pak z toho jako klikám a pak jednou zjistím, že mi dojde, tak teprve pak jako řeším, že už ten jako kredit jsem propálil na zase dalších 10x domén, které mi leží. Ale na druhou stranu, já teda na rovinu všechny domény přesně dovávám, pokud nic s nima nic nedělám a nepostavím tam web, tak za mě já vždycky přesně jdu 301 nebo něčím jako podobným na jinou. Protože mi to přijde škoda, protože ta doména typicky má nějaký odkazový profil a je škoda v podstatě ji jako nechat ležet. Takže já vždycky si na začátku přesně jdu na svůj stávající web, typicky s nějakým útem parametrem, abych se dokázal podívat, jestli tam je vůbec nějaký přirozený trafik, což mnohdy bývá. A na základě toho teprve pak vlastně v budoucnu můžu validovat, jestli na ní něco postavím. Jo, souhlasím. Jo, já si myslím, že jsme to velmi obsáhle a velmi hezky řekli to, co jsme tady chtěli říct. A smazané, nebo vlastně kupování těch už existujících webů versus stavění od nuly, je to taková zábava, takový odvětví samo pro sebe, ale je to samozřejmě i podnikání a je to fakt super. A budeme strašně rádi, když nám do komentáře k této epizodě napíšete třeba, jaký vy máte zkušenosti s tímhle, nebo třeba napište, jaký jsou ještě výhody, nebo na co si dát pozor, když kupujete vlastně už existující web. Nedávno na vlákně CZ Afil.sk Afil na Twitteru bylo zajímavý vlákno právě o tomhle tématu, na co vlastně se afiláci dívají, když vlastně kupují ten web. Takže určitě třeba sledujte i Twitter ohledně tady těchto věcí, protože se tam často propouští docela zajímavý know-how. No a to je všechno. Já si myslím, že odkaz na to vlákno bychom mohli dát pak do toho článku. Pravda. Pokud ho sami najdem na rovinu, protože to bude někdy zahrabané, ale určitě těch zdrojů bude víc, ale každopádně budeme rádi za zpětnou vazbu ke každému dílu. Na rovinu, vlastně vždycky, když ten vlastně díl natočíme, tak já jdu domů na kole a ten mi vždycky mě napadne třeba dalších 5 věcí, které jsem chtěl říct, vlastně, které mi tam jako v tom kontextu dávaly smysl. A zrovna při tom briefu na začátku, při té rešerži nás nenapadly, ani při tom povídání nás nenapadly. Ale za mě na rovinu my se vždycky potom jako natáčení, vždycky, když nás to napadne, napíšem. A vlastně až když se těch jako připomínek jako našich nebo čtenářských naskromáždí víc, tak my pak uděláme vlastně separátní díl, který vlastně bude třeba stavět na tom původním podcastu, na tom dílu. Po případě můžeme ho klidně někdy jako vyvrátit, když opravdu se ta situace nějak jako radikálně změní, nebo jen třeba doplníme, aktualizujeme. Takže určitě budeme rádi za zpětnou vazbu, za nápady, co vám tam chybí, co vás jako pálí, s tím můžeme poradit a určitě to zpracujeme rádi. Jo, super. Hezky jsi to uzavřel. My se s váma loučíme. Buďte dobří a zatím ahoj. Ahoj.